Tak Libore, máš za sebou první dva zápasy mezi chlapa, mezi Ačkem, tak jaký byly? Tak byla to velká zkušenost a bylo to super, užíval jsem si to, hodně fanoušků bylo. Byl jsem trošku nervózní, ale tak ten druhý zápas už to tak nějak opadlo a doufám, že těch zápasů bude ještě co nejvíc. No. Jak jsi třeba užil zápasy s Lukášem Dostálem, který patří vůbec nejmladším hráčům historie, ty jako druhý hráč pro změnu nejmladší hráč historie, který má 16 roků a už mezi chlapama? Tak bylo to dobrý, no, že od malička jsme tak nějak spolu a teďka i jsme si poprvé zahráli za Ačko, tak je takový hezký, no. Jaký to je mezi chlapama hrát vůbec? Tak je to, člověk si musí dávat pozor, je to takový všechno rychlejší, ti chlapi jsou silnější a chytřejší, ale tak člověk si zvykne. Čerpáš celá informace o nějakých zkušených obránců? Jo, ptám se kluku hodně takhle a bavíme se o tom, takže jsem rád, že mě pomáhají. Tomáš, máme za sebou už 3 přípravné zápasy, tak jak se ti hrálo mezi chlapama? Já myslím, že jako hrál jsem výborně, zvládl jsem to, hrál jsem hodně. Vlastně každý zápas jsme vyhráli a i celým týmu to šlo s novýma klukama, zvykli jsme si a já myslím, že jsme to zvládli. To je velký rozdíl, ale hrát mezi tu soutěž, jako dá se říct ještě přípravu. Já myslím, že rozdíl akorát v té síle a v chytrosti jako rychlosti ani moc ne, ale určitě ty hráči starší jsou vyzrálejší, mají zkušenosti a mají větší sílu, takže je to rozdíl jenom v tomhle. Tři zápasů by nejlepší s tím Slovanem tady doma před takovouhle kulisou, tak byl to pro tebe jako největší zápas zatím? Já myslím, že jo, že lidi byli super a že proti takovému týmu bylo tady hodně hráčů z NHL, z toho KL, tak myslím, že diváci měli na co koukat a já jsem si to užil na 100%. Vás čeká Slovan, čistě hypoteticky možný je, že nastoupíš zase do toho zápasu, tak jak se těšíš na zápas na Slovanu a jaký to může být zápas, může to být podobný, jak to bylo teďka? Já jsem vlastně na Slovanu nikdy nehrál, tak já se tam určitě těším, tam hráčům a snad to bude nějak podobný jak tady a užijem si to.